Cítim się stojem przed niečím obrovským. Cítim silu a schopnosti ako nikdy předtím. Zároveň cítim veľkou zodpovednosť začít makať na sobě a na změně morálky ve společnosti stokrát víc. Moje myšlenku ve změnu nikto nezastaví. To si pamatuju. Jsem tu jenom já, přede mnou můj cíl. Maximální koncentrace, to dává mi styl. Cítím se jako oheň, jako bych jim byl. Schopnost pálit všechny pochyby, abych žil. Abych naplnil ty vize, o kterých jsem jako malý snil. Abych si to bez strachu namířil. Na cestu velkých změn probiju se skrze tunu, kusy betonový stěn. Čest, úctu, poctivost, hrdost a víru, že morálka je jediná možnost. Jak se stát opravdovým hrdinou, získat hodnost. Rytíře, který vede z mečů nových hodnot, vede i do víru nemorální doby. Proto sami lidi snaží se vykopat mi hroby. Chcou si hajit svoji realitu, svoji píchu. Jsou to zbabilci, žijící v říchu. Trénodenně, proto plánovaně buduju tým, komunitu, která bude připraveně inspirovat. Jednotně se vyjadřovat v dnešní době. Táhnout za jeden pro vás. V tom vidím cestu, spojit se a zabojovat. Veřejnost zdravým rozumem zasobovat. Každý, kdo má vliv, měl by začít zasahovat. Nejen kecam a se zamaskovat. Jsem tu jenom já, přede mnou můj cíl. Maximální koncentrace, to dává mi styl. Cítím se jako oheň, jako bych jim byl. Schopnost pálit všechny pochyby, abych žil. Abych naplnil ty vize, o kterých jsem jako malý síl. Abych si to bez strachu namířil. Na cestu velkých změn probil.